Spartiany, vás to někdo z toho video zapli a vítám vás u dalšího dílu Křídelníku a Meziprostoru. Dnes tentokrát budeme povídat o tom, jak Sparta porazila Karvinou doma a zejména se zaměříme na pravou stranu Sparty, která si myslím, že v tom utkání odvedla velmi dobrou práci, zejména v tom prvním poločase. Budeme se bavit zejména o dvojici Pešek a Karabec a jejich souhře a možná se potom dostaneme i na souhru na druhé straně hřiště. Karviná proti Spartě nastoupila v rozestavení 5-4-1, kde vlastně velkou část toho utkání strávila před vlastním vápnem, bráněním spartianského útočení. Ta formace Karviné vlastně umožňovala vytvořit dvě takové základní obrané řady a potom vlastně měla vepředu Ezeha, který se snažil tak nějak sbírat nějaké ty odražené míče, nějaké ty nákopy a tak dále. Nicméně k moc balonům se v tom zápase nedostal, zároveň byl vlastně neustále v obležení dvou, tří a v některých místech až pěti hráčů Sparty, takže to měl hodně těžké Ezech a vlastně těch balonů opravdu neudržel moc. Sparta tak měla obrovské držení míče a vlastně neustále útočila. Karviná se snažila vlastně nějakým způsobem zavřít svůj prostor mezi řadami, kam by si mohl zbíhat Karabec a na druhé straně Birmančevič. Na té straně u Karabce se jí to dařilo o něco více, tam se vlastně do toho prostoru stahoval zejména Mimič, tak aby blokoval přihrávku Vytíkar mezi řady a potom tam vlastně šlo o to, že se tady snažila Karviná tvořit takový box kolem těch hráčů, do kterého když si Karabec vlezl, tak vlastně Čavoš většinou se přiblížil blíž k němu, takže bylo těžké mu nahrát. Tuto kus Sparta se snažila řešit hodně tím, že posouvala třeba Sadílka do tohohle prostoru, kde se potom snažil dostávat balón a tady potom docházelo k nějaké další kombinaci. Tady pak samozřejmě docházelo k posunu Žáka a tak dále. Celkově bych řekl, že Sparta tady ten prostor na středu hřiště, který se tam otevíral právě těmihle přesuny a tím, jak ten blok vlastně byl hodně široký, nevyužívala tak efektivně, jako by teoreticky využít mohla. Zároveň jak jsem už říkal, na téhle straně moc Sparta mezi řady nehrála a spíš hrála do kraje, buď to na Peška, který byl přímo na lajně, a nebo na Karabce, který se s ním vlastně střídal tu pozici. Na druhé straně šlo spíš o nahrávky na Birmančeviče do meziprostoru, který si právě zbíhal přesně do tohle prostoru mezi řadami, kde vlastně on dostával balón a potom se ho snažil nějakým způsobem tvořit. Řekl bych, že ta nabídka neměl úplně perfektní a že tady místy mohl dostávat lepší možnost nahrávky. On vlastně většinou ten balon dostal a potom vlastně tím, jak proti němu vystartoval Žák, tak musel udělat kličku zpět a potom vlastně tvořil někde z tohoto prostoru, kde se snažil vlastně najít další spoluhráče a nějakým způsobem tady odsaď něco vymyslet. A většinou tady byly varianty, měl tady třeba možnost občas nahrát takhle na druhou stranu, kde třeba ten balon mohl dostat Karabec nebo Pešek. A potom by se nějakým způsobem pokračoval dál. Myslím, že v jednu chvilku se tam dokonce ten balon takhle dostal k Peškovi. Ale těch situací opět nebylo tolik a vlastně Sparta přes ten střed nebyla tak nebezpečná. Pokud tedy přicházela základní nebezpečnost Sparty nebo ty nebezpečnější akce domácích, bylo zejména z pravé strany a zejména vlastně z těch krajů hřiště, které byly dost volné na přihrávku. Bylo to způsobené zejména tím, jak vlastně dobře a jak chytře se pohyboval jak Pešek, tak Karabec, zejména Pešek na té pozici wingbacka. Pešek je pro Spartu hodně zajímavá varianta na wingbacka a to kvůli tomu, že on je přirozený jako útočník, on je přirozené křídlo, které rádo hraje na tom kraji hřiště a dovede si vyhovět z mnoha hráči, kteří hrají kolem něho. On je, řekl bych, hráč, který není sobecký, chce hodně kombinovat, hodně často nabíhá, je vlastně neustále v pohybu a neustále se někde nabízí tady na tu možnost toho balónu sem. Takže vlastně kdykoliv se Spartě podaří nějakým způsobem ten balón dostat za tu poslední linii, tak Pešek je ten hráč, který bude hodně blízko k tomu ho získat. Takže to hodně zjednodušuje tu kombinaci na té straně. Tohle je vlastně tady ta jakoby penetrace, kterou Pešek přináší z toho kraje, to je vlastně nenahraditelné ve Spartě. Tam jako není úplně hráč, který by toho dokázal replikovat. Wiesner není tak strašně, nemá tolik náběhů, ačkoliv náběhy má, tak není jich tolik a ani vlastně Mejdr nemá tolik náběhů do toho kraje. Zároveň Pešek je mnohem nebezpečnější než Mejdr v soubojích jeden proti jednomu. My jsme vlastně viděli jeho únik, kdy on obešel, myslím, že Memiče v kraji a dovezl ten balon až sem, odkud střílel. Pak vydával jeden než gol.
to je samozřejmě ukázka toho, co Pešek umí nejlépe. On jakmile se rozběhne, tak je hodně, hodně těžké ho vlastně s tím míčem polapit. On tam vlastně dokáže potom, jak je takový drobný, tak bruslit s tím balonem mezi hráči soupeře a ještě si ho připravit na střel, takže to je jako opravdu jeho ohromná zbraň. Ještě abych ale dořekl tu myšlenku, o které jsem mluvil předtím, Pešek je velmi chytrý v tom jeho pohybu. On vlastně ne vždycky jde do toho ostrého náběhu, ale umožňuje tam vlastně i různé kombinace s Karabcem, kde on různě třeba Karabcovi odtáhne hra, vlastně přesune se sám do středu, čímž uvolní místo Karabcovi na tom kraji hřiště. V jiných případech zase Karabci vlastně probíhá ten prostor takhle, aby mohl vlastně mu potom Karabec jenom se jednoduše nahrát. No mu tady vlastně se nabízí někde v těchto prostorech a prakticky jako vždycky v akci, když byl Pešek v tomhletom, v té variantě, kdy se vyprostřídali a kdy Karabec útočil z toho kraje a Pešek byl někde blízko středu hřiště, tak prakticky vždycky kdokoliv měl balon, tak mohl v nějaké fázi té svojí akce, toho svého držení míče, Peškovi nahrát, protože on je opravdu velmi dobrý v tom si hledat ten prostor a velmi chytře si počkat na to, na ty správné situace, kdy vlastně třeba zastavit ten svůj náběh, počkat si na tu nahrávku a tak dále. Takže Pešek hodně zajímavý hráč a hodně zajímavé je jeho využití právě z toho kraje. Proč je to zajímavé s Karabcem? To je zejména z toho důvodu, že Karabec je levák a baví ho vlastně tvořit směrem do hřiště právě taky z tohoto kraje. Tahle ta dynamika možná mnohým Spartanům připomíná trochu to, co dělal na podzim, teda na jaře Haraslín se Zeleným, kdy se vlastně také takhle prohazovali. Ale tady je to ještě nebezpečnější v tom, že vlastně oba dva tihleti hráči jsou jak velmi dynamičtí. Zejména Pešek vlastně on v těch soubojích, vlastně v té dynamice Haraslína a Zeleného šlo hodně o to, že Haraslín vezl ten míč a Zelený mu vlastně pomáhal a jenom tak jako narážel a vlastně a snažil se jako využít toho rozběhu Haraslína. Karabec není tak strašně silný do 1v1 jako Haraslín, nemá tu jeho rychlou kličku, kdy si naznačí na jednu stranu a pak jde na druhou, ale za to je mnohem tvořivější, mnohem kreativnější, může toho mnohem víc vytvořit a k Peškovi se tím pádem hodí, protože Pešek mu nabízí ty různé penetrativní náběhy za tu poslední linii a je hodně dynamický, takže mu pořád se vlastně nabízí na přehrávku. Pešek není nějak extra silný kreativně, on když je tady dělal v těch prostorech, tak to není úplně žádná sláva, že by tam vymýšlel nějaké geniální přihrávky. Občas se mu podaří chytře jenom tak jako někomu prostrčit balón, občas se mu podaří dobře vystřelit a tak podobně, ale za to jeho velkou zbraní jsou centrované míče. On je podle mě nejlepší hráč na centry z pravé strany, kterého Sparta má, možná ještě třeba Sadílek dobře centruje, ale myslím, že Pešek možná ještě v tomhle tomu něco lepší. Když se vlastně podíváte na sestřih toho zápasu, nebo když si celkově projdete jeho akce v tom utkání, tak Pešek minimálně centruje na prázdno. On prakticky nedává centry, takže by jenom jako se snažil z nějakého toho tedy výhodného prostoru, prostě většinou to bylo potom, co mu tady někdo prostočil ten míč za obranu, takže že by se jenom prostě snažil ten balon nějakým způsobem trefit do toho nebezpečného prostoru. Ne, on netrefuje balon nebezpečného prostoru, on trefuje konkrétní hráče. Vždycky trefuje konkrétní náběh hráče. Je to opravdu jako ohromná zbraň jeho a snaží se fakt podívat na ty jeho jednotlivé centry a vidíte, že on vždycky má prostě někoho, vždycky tam trefuje někoho v náběhu. V jednom případě to byl Karabec, který šel na přední tyč, kde ten balon bohužel k němu nedoletěl, protože ho sebral soupeř. V jednom případě to byl Birmančevič, který dostával ten balon, takový ten balon, co jde těsně přes útočníka, který jde na tu přední tyč a padá někde do tohohle prostoru a tady se ho prostě přesně Birmančevič našel. Nebo spíš Pešek našel Birmančeviče. Jako vždycky Pešek ty balony trefuje na konkrétního hráče. To opravdu v tom centrování je lepší než oba dva wingbacki Sparty v tu chvilku, jak Mejder, tak Wiesner. Co se týče té situace s tím Peškem na kraji a s Karabcem, já si myslím, že ta kombinace těch dvou hráčů je hodně silná. Je velká škoda, že Karabec dostal tu červenou kartu, protože tohle byla pro Spartu zajímavá dynamika, kterou mohla se pokusit odemknout v těch následujících zápasech. Obzvlášť v tom náročném programu je to takové kombo, které se dalo využívat v mnoho těch utkáních. Zároveň samozřejmě Sparta bude chtít podle mě Peška využívat na tom wingbacku teď častěji, mimo jiné kvůli tomu, že Mejdr je pravděpodobně pořád ještě zraněný. Uvidíme, jak to bude vypadat do té odvety s Dynamem a jak to pak bude vypadat dál do ligy, ale myslím si, že Pešek je asi pravděpodobně pro Spartu teď momentálně varianta na wingbacka. Je určitě otázka, jak moc silný je v bránění.
Já si osobně myslím, že Pešek není zdaleka tak špatný obránce, jako by se na první pohled mohlo zdát. On je sice drobný, ale vlastně v Liberci pod Hovtychem a celkově ve Spartě i pod Vrbou byl zvyklý normálně bránit. Takže je to hráč, který je schopný bránit, navíc je v dobrém věku a on je opravdu není hráč, který by se vykašlal na souboj. Takže on je pracovitý hráč, který si myslím, že si dokáže odpracovat tu svoji pozici a odbránit si to. Nebude to určitě bránění na nějaké elitní úrovni. Pravděpodobně nebude bránění silnější než Mejdr, nebude pravděpodobně lepší v zavírání zadní tyče než Mejdr, to je naší vlastní, to bránění té tyče, nebude v tom lepší ani než Zelený pravděpodobně, ale myslím si, že z těch variant, které tam Sparta má, tak při tom, co dokáže přijet dopředu, tak je to podle mě docela zajímavá možnost. Co se týče té levé strany hřiště, tam vlastně jenom tak v rychlosti, já si myslím, že Rineš a Birmančevič mají hodně velký potenciál dohromady do budoucna téhle straně dominovat. Myslím si, že Zelený do budoucna bude více posouván směrem ke stoperu. Uvidíme, jak to bude vypadat s Ladislavem Krejčím, který teď v poslední době hodně chyboval. Nemyslím to jenom kvůli penaltě, nemyslím to jenom kvůli červené kartě, nejde jenom o to. Láďa Krejčí chybuje už fakt dlouhou dobu a je to docela problém na tom levém stoperu. Nicméně zpátky k té levé straně. Rineš si myslím, že do budoucna bude postupně zeleného ze sestavy vytlačovat, on je mnohem dynamičtější a má fantastickou kopací techniku. Opravdu skvělou. Jenom se stačí podívat na ten gól, který v tom zápase dal. Je to jednoduchá dorážka, ale ta technika, ze kterou on trefil ten balón úplně perfektně, takže šel těsně vedle tyče, zároveň se vtočil krásně do sítě, prostě radost pohledět. Takže Rineš výborný hráč, hráč s velkým potenciálem. Já si myslím, že je samozřejmě otázka, do jaké míry jsou efektivní jeho kličky do středu hřiště, které v tom utkání třeba Mikuš a Pavel dokázali pak už docela dobře prohlédnout a jemu se moc dobře nedařili. A myslím si, že Rineš bude muset trošku ještě přidat na dynamice, trochu více dostávat do těch náběhů a trochu lépe kombinovat s Birmančevičem, protože tam je občas přijde, že když dostane Birmančevič balon, tak Rineš není v tak aktivní náběhu, jako je třeba na druhé straně právě Pešek pro Karabce nebo pro Sadílka. Takže to je určitě něco, na čem budou muset zapracovat. Naopak Birmančevič je spíš hráč, kterého musí podle mě Sparta využívat lépe z hlediska té nabídky ostatních hráčů. On hodně, hodně bude chtít kombinovat v blízkosti toho vápna. Je v tom hodně silný. Nejsilnější hráč, kterého Sparta v tomhle ohledu aktuálně má. On bude chtít dostávat balony, bude chtít přesně udělat tady tu rychlou kličku do středu, dostat se sem do tohohle prostoru a tady potom si někoho hledat a nějak tady kombinovat dál. Sparta mu v tomhle musí do budoucna vyhovět, jinak bude určitě frustrovaný z těchto situací, protože on není jenom hráč do breakových situací, není jenom hráč do té otevřené obrany. Bude rozhodně chtít dělat i tyhle věci, nebude chtít jenom prostrkávat na wingbacka, nebude chtít jenom využívat chyb v obraně soupeře. On bude rozhodně chtít právě i do těchto těch akcí se dostává. Takže doufám, že Sparta mu tohoto umožní do budoucna a bude ho víc využívat v tom středu hřiště a celkově se pokusí Spartě nejvíc útočit přes střed hřiště. To je tedy z dnešní epizody všechno. Já jsem se snažil dneska teda jednoduše jenom vysvětlit, jakým způsobem Sparta využívala Peška, jakým způsobem využívala tu dynamiku nalevo, jaký je vlastně potenciál tady těch dynamik a co si do budoucna o těchto krajích hřiště myslím. Pokud máte ještě chuť se podívat na další nějaké rozbory moje, tak doporučuji si pořídit Hero Spartianských novin. Dneska tam budu mluvit o zajímavé věci, protože chtěl bych rozebrat a dát takový trochu odhad, jak by Sparta mohla hrát proti Dynamu Záhřeb v té odvetě. Takže pro ty z vás, kteří se k tomu Hero dostanou pozdě, tak to možná už bude po zápase, tak se třeba budete moct podívat na to, v kolika věcech jsem se trefil, v kolika věcech jsem se zmýlil. Naopak pro ty z vás, kteří se na to dokáží podívat už předtím, tak protože tohle video vyjde ve středu, tak budete mít ještě čas, vlastně 2 dny se na to podívat, na ten můj takový preview před tím zápasem a vidět, jak bych to já osobně třeba postavil proti Dynamu a na co si myslím, že by Sparta v tom zápase měla cílit. Dám takový ještě teaser, bude se tam mluvit hodně o Peškovi a myslím, že by to mohlo být zajímavé. Takže děkuji za shlédnutí a uvidíme se zase u dalšího videa.